Dneska ráno vstanu, kouknu na Facebook, mám tam jednu zprávu a tam mi píše nějaká holka, že by si se mnou chtěla popovídat na Skypeu. Říká, že zavolá kolem 6, no. Máme za 10:06. Tak uvidíme, co to zavolá, co to bude za ty pošku. No dopadl, měl jsem teda lepší představu. Ahoj. Ahoj. Tak co chceš teda jako dělat? Rozhodla jsem se natočit první díl zvědavého dotazníku. A to se mě budeš jako vyptávat na různý věci, jo? Ano. A bude to osobní? Ano. Tak nezačínáme. První otázka. Můžu si jen tak zeptat, kde bydlíš? Děláš si ze mě prdel? Co já bych ti říkal, kde bydlím? Za druhé. Jsi holka? Za třetí. Jaké jsi znamení? Co ti je kurva do toho? Za čtvrté. Jaký typ chlapců se ti páčí? To si myslíš, že jsem gay? Ano. Výška a váha. Já nevím, 190/90. Co plánuješ na zbytek prázdnin? Potom ti hovno je. Jakou používáš odličovací kosmetiku na večer? Žádnou? Co používáš proti komárům? Další otázka je, jak dlouhou dobu trávíš v koupelně? Tak myslím, že potom je ti úplný hovno. Konec, já končím. Myslíš si, že se můžeš takhle ptát? Můžu. Nemůžeš. Můžu. A dost! Papa l'americana